Tak dobrý večer, já vás vítám na dalších kapitolách z dějin filmu. Tentokrát na téma obrazu hudebníků v československé normalizační televizi a populární kultuře. Vítám tu dnešního přednášejícího Petra A. Bílka z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. Děkuji, že přijal naše pozvání a předávám mu tímto slovo. Já děkuji za uvedení a dámy a pánové, já bych chtěl vám poděkovat, že jste přišli a zároveň jsem z toho trošku na rozpacích, protože je to zabijácká kombinace. Venku je hezky, vy jste zaplatili lístek a obětovali se, že místo venku budete tady v tomhle sále a já vám teď tady mám nabízet velice nekvalitní produkty normalizační kinematografie a seriálu a k tomu nějaký svůj komentář, který vždycky bude problematický, protože máte různé zájmy a ať budu mluvit jakkoliv, tak ta terminologie nebo neterminologie jednoho bude nudit a pro druhého bude příliš zaumná a tak dále. Čili zkuste si z toho vyzobávat, co chcete a bude to založené, tak jak se dá očekávat, na střídání vždycky nějakého komentáře a pak takových těch filmových ukázek, pokud nám to všechno bude fungovat. Ten název je jakoby banální, ale zároveň by měl vyjadřovat esenci celého toho problému nebo materiálu, který bych vám tady dneska chtěl prezentovat. Protože obraz nepřítele, jak dobře víte a tušíte, tak je základní, stěžejní, konstitutivní součástí jakékoliv ideologie. Jakmile vytváříte mýtus anebo tu jeho moderní provedení, to znamená ideologii, tak potřebujete rozdělit ten svět na sféry my a na sféry oni. A potom už můžete využívat toho, co poskytuje třeba ten modus vyprávění, ať už pro románové, filmové nebo televizní vyprávění, abyste řešili tu otázku, kam ty jednotlivé složky vlastně zakotví. Jestli zakotví v tom modu my, to znamená to, co je dobré, hodnotné a tak dál, anebo jestli zakotví na té protistraně, to znamená oni a to, co je špatné a tak dál. A proto jsem si vybral ten obraz populární hudby obecně, protože tam je u něj ten veliký otazník. Jo? Jsou určité složky a tady nemusíme jít daleko, třeba už obraz vážné hudby. Ten takřka jednoznačně končí na tom pólu pozitivním v jakékoliv ideologii. Jo? Vážná hudba je dobrá, je užitečná, je hluboká a tak dále. A jenom výjimečně se s ním dá pracovat na tom pólu negativním, když vytvoříte nějaký kult Wagneriánů, kteří tam hledají nějaké nacistické protosymboly a takovéhle věci. Ta populární hudba je v tomhle jakoby ambivalentnější a zajímavější, protože může patřit jak na ten pól kladný my, tak i na ten pól záporný. A tady mi přijde, že ta normalizace skýtá docela vydatný a zajímavý příběh, kdy tuhle tu otázku řeší, co s populární hudbou. Než se k ní ale dostaneme, tak jenom na té... Jo, tak jakoby takové to uvedení, které to celé může ilustrovat. Pokud si vybavíte v paměti někdejší televizní seriál Sanitka z roku 1984, který režíroval Jiří Adamec, který se nám shodou okolností dneska tady vyskytne hned v několika různých rolích, tak v tom prvním dílu máme představeného hlavního hrdinu, doktora Janderu, který je hned jakoby od začátku kodifikován jako takový ten hrdina v krizi. Máme tady vlastně naplněný takový ten vzorec toho, čemu Joseph Campbell říká narrativní monomýtus. Příběh nám začíná tím, že hrdina opouští to rodné prostředí, do kterého přináleží, opouští svoji partnerku, opouští nemocnici a
jde vstříc dobrodružství, které, jak se ukáže jako ve správném monomítu, tak je iniciačním procesem, kdy z toho rozpolceného, roztěkaného hrdiny se nám stane ten správný lékař, který pracuje s tím plným nasazením a slouží společnosti. A součástí tady tohle prvního dílu je právě motiv magnetofonu. Když doktor Jandera se rozchází se svojí partnerkou, tak ona mu vrátí i tenhle ten kazetový magnetofon a když si ho přinese domů, tak si na něj tak zmáčkne jakoby ten čudlík a z magnetofonu se začne linout písnička Elvise Presleyho Love Me Tender, Love Me Do. Jo? Není to nějak zásadní, vydatná scéna, ale já s ní začínám, protože ona jakoby má tu svoji symboliku, že najednou díky tomuhle dílčímu motivu, tak ona obdaří i toho doktora Janderu, tady touhletou zrcadlovou identifikací Jandera Presley, tak ho obdaří jakoby tímhletím kultem té výlučnosti a opět té romantické rozpolcenosti, citlivosti a dalších věcí. A zároveň, ale to snese na zem i následující hláškou, kdy Janderův bratr, když vidí, že on si hraje s magnetofonem, tak mu řekne, ty nemáš pocit, že už seš dost nahranej, jo? Kdy z toho jakoby doslovného nahrávání, kdy on tam operuje s tím mikrofonem, tak se najednou stane a tematizuje právě ta výchozí životní situace, jo? Ten moment té krize, který se potom jakoby začne lepšit a ta situace se začne lepšit, ale v té chvíli také on už ten svůj magnetofon může opustit, protože se i v té sanitce se identifikuje s jinými a mnohem účelnějšími prostředky. Ten magnetofon je vlastně cesta od nějakého toho privátního světa, kde spočívá a tam si poslouchá tady tuhle tu populární americkou hudbu do toho světa veřejného angažma. To budíš jakési moto pro celý ten náš příběh, který tady zkusím sledovat. Východiskem toho příběhu a konstitucí té normalizační ideologie je známé poučení z krizového vývoje ve straně a společnosti, které vyjde v prosinci 1970 a pak je vydáno ještě několikrát a distribuováno takřka do všech českých a slovenských domácností. A v tom poučení je právě základním rysem tahle ta potřeba jednak definovat ten tábor my, to znamená ti dobří, ti, kteří obstáli v té krizi, kterou znamenalo Pražské jaro a rok 68 a Dubček a reformní komunisté a tak dále. Ale stejně tak důležitá je tam právě i ta role těch protivníků. Vytvoření toho démonického obrazu těch živlů, kteří tu naši poklidnou cestu k socialismu v těch 60. letech rozvrátili a zavedli nás na cestí, zavedli nás do krize. Opět tam máme tady tohleto propojení krize a viníci krize. A máme tam hned několik takových těch jmenovaček, kdy je i důležité, že ty jednotlivci jsou vždycky přiřazeni do nějakých souborných skupin. Jo? Někteří jednali pod vlivem reakčního katolického kléru. Další jednali z pozic sionismu. A v té chvíli už následují tyhle ty vyhlášené jmenovačky Kriegel, Pelikán, Lustig, Goldstickl, Lehm, Löbl, Winter, samí Židi, že jo, jo, čili evidentně to jakoby podporuje takový ten narrativ, že to je jasný, to byli ty sionisti a tak, jo, a takhle jakoby lze procházet tím poučením a ona neustále drží tady tohleto napětí, my kladní a oni záporní a z toho plynoucí
poučení, že už je nikdy nesmíme pustit, aby nás zase ovlivňovaly ty naše životy. Čili tady je nějak jakoby nastaven pro tu normalizační éru ten obecný obraz nepřítele. A ty jednotlivé umělecké žánry, typy a média, jako jsou romány, filmy, seriály, se už do tohohle zakotvení budou více nebo méně strefovat. A to, jak jsem říkal, se bude týkat i té oblasti hudby. To, že to, ta hudba je jakoby určité velice dílčí téma, ale zároveň téma, které může fungovat velice sugestivně a může vytvářet ty požadované významy, ať už pro tu sféru přítel nebo nepřítel, to lze pozorovat už na zdánlivě zcela apolitické detektivce, kterou je film Vím, že jsi vrah Petra Šulhofa, který dělal scénář i režii. Tohle je takový ten novější typ detektivky, nikoli whodunit, kdo to udělal, ale how can I get him? Detektivka a la inspektor Columbo. Od začátku víme, že Pavel je vrahem a sledujeme ho v jeho vraždění. Mimochodem Pavla, kterého vidíme jenom zády, tak opět stělesňuje budoucí režisér Adamec, jakožto začínající herec v roce 1971. Pavla vidíme, jak třikrát vraždí a zároveň to vyprávění nijak netematizuje explicitně důvody toho jeho vraždění. Pavel není úchyl, magor, bestiální vrah, on je jenom tak trošku divný a zanedbaný. A to, co způsobuje jeho zanedbanost, si uvědomíme, nebo máme nabídnuto po první vraždě, kdy on si se vrátí domů a jako klasický vrah si myje ruce. Vstoupíme tedy do koupelny jeho bytu. A pozorujte, co tam vidíme. Ten záběr tou kamerou jakoby projede ten prostor té koupelny. A my tam vidíme, kromě toho samotného aktu odstraňování stop, pár těch nenápadných, ale velice komunikujících symbolů ovlivnění západní kulturou. V té koupelně jsou plakáty nějakých filmových věcí. A ta centrální pozice je tady dole. Tady máme fotografii vylepenou v té koupelně hned pod zrcadlem. A to je zase, jo, tady vidíte jakoby to dvojí zrcadlení, že v tom doslovném, reálném zrcadle on vidí sám sebe, kdežto to druhé zrcadlo nezrcadlí jeho, ale projektuje něco. A projektuje zjevně něco démonického. Na té spodní fotografii jsou zjevně členové nějaké rockové skupiny. Na 95% si jsem jistý, že je to skupina Deep Purple, nicméně nikde se mi tuhletu fotografii nepovedlo dohledat, protože ono ji nezazoomujete tak, aby pak fungovala skoro Google obrázky, ale podle těch rozmazaných siluet je to tahle ta britská rocková skupina, která, a to je jakoby ta pointa, je takovým tím prvním signálem, prvním náznakem důvodu té Pavlovy vraždící úchylnosti. Vraždí pod vlivem tady těchhletěch ďábelských, nejsou to Black Sabbath, jsou to Deep Purple, kteří nikdy neměli nějaké satanistická témata a tyhle ty věci, ale ten negativní vliv té západní popkultury a v tomhle případě ta centrální pozice té skupiny hraje klíčovou roli. Za chviličku se nám to spojí s dalším motivem. Thank you.
si ho nevšimne, ale je tam, a vy jste si ho všimli, magnetofon. Jo? Další dílčí motiv, který vytváří a symbolizuje tady celý tenhle ten svět té populární hudby. Jo? Zatím je jenom potichu, zatím nehraje. Ale je to opět ta jediná stopa, která propojuje to, co my vidíme na té obrazovce vraždícího Pavla, s nějakým důvodem. To, že naše tušení má nějakou relevanci pro rozumění tomu filmu, se potvrdí za chvilku, kdy Pavel přijde ke svému příbuznému doktoru Simonovi, což, tak jak to bylo v rané normalizaci, je role hraná Radoslavem Brzobohatým a založená na tom principu, že jeví se jakožto sympaťák, ale je to padouch. Jo? Podobně jako u majora Zemana, pak se hraje roli poručíka a poté agenta Bláhy, která je založená na úplně stejném principu. A i tady doktor Simon ve svém bytě je charakterizován právě tady touhletou knihovnou. Něčím, co opět ilustruje tu buržoazní nabubřelost, jo? Svazky knih ve starých vazbách, nějaké sebrané spisy, sošky, originály, obrazů a tak. A i tohle se ukáže být takovým tím vodítkem, které nás mělo varovat, že tenhle ten sympaťák vlastně bude tou další zrazující postavou, která pomohla Pavla svést na cestí. A tam třetí úryvek. Patřila k těm lidem, které naplňuje, když někdo potřebuje. Co stává? Zkazil jsem ten efekt, ale když to vrátíme zpátky, tak tam byl ten hrající magnetofon. Pavel, poté, co zavraždí po třetí, tak už poslouchá hudbu naplno a poslouchá to, co má vyznít jako ta moderní rocková hudba, byť je to taková spíš nějaká syntezátorová věc. A i v tomhle případě je tam ta symbolika, že jeho otec, tělesněný o tou sklenčkou, tak přijde a maximálně ten magneťák vypne, tím ten hluk přehluší. Ale nikdy to nejde do toho, aby, a to se ukáže jako celá pointa, aby s Pavlem mluvil, aby se o Pavla staral a tak dál. Jeho otec je kariérista, egoista, který dělá jenom svůj biznis. A z tohohle pak vyplývá to, že Pavel byl ponechán na pospas a ten jeho hodnotový svět se převrátil do tak perverzní podoby, že se rozhodl své blízké nebo lidi kolem sebe i vraždit. Jo? A ta populární hudba vlastně zůstane jakoby takovým tím jediným signálem nebo symbolem toho, že tohle byl ten důvod. Jo? Nikdy tam není exponováno nějaké trauma z dětství nebo nějaké jiné kauzality, které ho k tomu vraždění vedou, ale je to jakoby jenom tady tohleto okouzlení tím světem té dané éry. Tohle je rok 1971, kdy se ten nový zápas pochopitelně teprve začíná hrát a proto i ten vliv té rockové hudby, tak tady má jenom podobu nějakého dílčího rodinného dramatu, tak jak se pro tu detektivku sluší. Ale v těch letech pozdějších už jakoby nabíde mnohem zřetelnější podobu. Já s dovolením budu, akorát vám tady nefunguje Escape a já nemůžu přeskakovat mezi PowerPointem a... Jo. Díky, domluvám. Další.
Tady teda jakoby máme jakýsi negativní obraz, který zároveň může být zajímavý, protože pochopitelně to téma, co s tou moderní nebo populární hudbou, nepřichází až v 70. letech. Ale i tady je důležité, myslím, že alespoň takové ty skutečně emblematické filmy té éry těch 60. let, a mám na mysli filmy jako Kdyby tisíc klarinetů nebo Starci na chmelu, tak vlastně tematizují tu populární hudbu jako věc, která přináleží mladým, která signalizuje nějakou generační revoltu a která, když to ti staří pochopí a zvládnou, tak je vlastně dobrá. Jo? Ta populární hudba tady u těchto filmů se vázala ještě vlastně na ty pozitivní a řekněme progresivní význam. Tady u té detektivky Vím, že jsi vrah, to má jakoby tu negativní konotaci, ale jenom pořád v pozici vlivu na jednoho konkrétního člověka, který prostě mohl být tím vrahem a úchylem z jiných důvodů. Nicméně, začíná se nám tady rozehrávat celé dilema, protože v stejném roce nám naopak skrz ten televizní kanál vstoupí do toho, na to normalizační kulturní pole i jeden z prvních rozsáhlých seriálových projektů, a to je seriál Dispečer, kde vlastně začíná svoji kariéru Jaroslav Dítl jakožto scénárista. A v tomto seriálu máme vstupní pasáž. Pasáž, která je ještě před samotnými titulky, takže ten divák roku 71 ještě netuší, jakoby na co vůbec kouká. A ta pasáž vypadá, tam už jsme vlastně do toho vstoupili, takže pojedeme. Dobře, teď jsme natolik spanštěli, že bychom si zase nezvykli tady. Děčátko z kolonie, úsměch tvůj kouzený je, tvoje černá očka věrná upřímnou láskou září. Tebe chci ve skoltáři, ty jsi jediná moje. Všichni chlapci máme, rádi to děvčátko známe. Ač je chudičké před svou krásou. Podívej se, to vzalo toho našeho psa Baskervilského. Až jak tě jako břitva, v kapel řádě jak černá ruka, ale zaspívá si své děvčátko a na hniličku. A byla by teď ta nejvhodnější chvíle, jak ho přimět, aby smazal všechny ty pokuty za poslední příchody na zkoušku. To nebyla. Děvčátko z kolonie,
upřímnou láskou září. Tebe chci vést k oltáři, ty jsi jediná moje. Se omlouvám, že tahle ukázka byla dlouhá, ale mně zase přijde, že je velice příznačná. Jednak je na ní vidět takový ten bombastický nástup toho televizního vyprávění. Do té doby ty seriály a konec konců celá televizní produkce byla spíš takového toho sitcomového charakteru. Tady máte seriál, který začíná letem vrtulníku a záběrem jakoby hned vedle toho vrtulníku. Je tam ta tematizace, to, co československá televize vždycky měly rády, to znamená televize v televizi, v tomhle případě kameramanova v televizi. A hlavně teď ke konci té úvodní pasáže je tam takřka bondovský výbuch domu. A ta symbolika je opět velice zřetelná. Ten příběh se otevírá tím, že opouštíme starý svět, a můžeme kolem toho mít nějaké váhání, ale je třeba vstoupit do toho nového světa. Je tam takový ten, je to skutečně raný Beatle, který se teprve učí, takže je tam i ten narrativní lapsus, kdy ten staříčký pán stělesněný hercem Kovaříkem, tak říká, žil jsem v tomhletom době v domě 45 let, on to ví, oni to taky ví. Říká to jenom nám, aby jsme to my pochopili. Jo? Je to takové to vyprávění určené pro diváka, pro ty postavy je skutečně zbytečné. Ale pro toho diváka má důležité sdělení, že teď musí odejít a on váhá. Ale všichni ostatní vědí, že jde do paneláku, to znamená do lepšího. A tím průvodcem k tomu přechodu od špatného k dobrému, od starého žití k novému žití, je tady dechovka. Jo? Čili tady máme jednoznačně ten signál té pozitivní populární hudby toho lidového typu, který se stane i stěžejní záležitostí pro celý ten zbytek seriálu. Jak jste viděli, ten seriál má velice pomalé tempo, má myslím 11 dílů, někdy 70-minutových, ale v zásadě všechny zápletky jsou o tom, jak skloubit tu oddanou práci v dolech, protože jsou to horníci, s tím, abychom stíhali cvičit a přišli včas na zkoušky dechovky a díky tomu pak mohli vystupovat. A centrální postavou je tady ten kapelník Juřica, stělesněný Josefem Kobrem, který je právě jakoby ten pedant a pes a nemá žádný soucit. Čili i tady ta dechovka se ve výsledku prezentuje jako věc enormního nasazení, jako věc oddanosti, ne jako nějaká pouhá zábava, ale jako něco, co je takřka stejně cenné jako to pracovní nasazení dokonce v těch dolech tady v tomhle případě. Čili z toho se nám vyjeví vlastně takové to první nakročení té normalizační kultury. A to je nakročení směrem k takovým těm bezproblémovým žánrům. Na počátku je to právě ta dechovka, ať už v provedení pořadu Sejdeme se na Vlachovce, nebo v později, v druhé polovině v 70. let, dominancí takové té moravské verze, ne už Karel Vlach a Kmoch a tyhle ty věci, ale Moravanka. A k tomu potom i přisvojená taková ta popíková klasika, stělesněná opět výrazně mladými umělci. Houslista Hudeček, který hrál i se Světoslavem Richterem, slavným sovětským houslistou, je idolem těch 70. let a jakýmsi normalizačním Elvisem Presleym. Stejně tak jako emblematické dílo tehdy mladého pianisty Maláska, romantický klavír. Jo?
vážná hudba, která ale je pro každého, všichni ji rozumí, všem nám je příjemná. A tohle jakoby je ta pozitivní cesta. Dlouhou dobu se ukazuje, že ta pozitivní cesta bude platit i pro tu oblast té populární hudby ve smyslu popu, případně rocku a tak dále, té populární hudby určené té mladší generaci. I ty filmy z první poloviny 70. let a především dva klíčové filmy Hvězda padá vzhůru a Romance pro korunu, za korunu, pardon, něco takovéhodle naznačují. Hvězda padá vzhůru je normalizační velkofilm. Film, který má minutáž 133 minut. Jo, to je skutečně extrémně nezvyklý rozsah. Stejně jako je nezvyklé to hvězdné obsazení, který ten film má. Scénář Václava Nývlta, založený na povídce Strakonický dudák Josefa Kajetána Tyla, je taky příznačný pro tu normalizaci, protože jakoby tohleto ten tradiční manifest toho českého vlastenectví převádí do nové podoby. Tím hrdinou už není Švanda Dudák, ale malíř pokojů Jiří Švanda, stělesněný Karlem Gottem, který začíná, aby ta provázanost tradice a novosti byla zcela zjevná, tak začíná ve Strakonicích jako člen místní kapely, která se živí hraním na čajích opáté. Tady si pustíme první ukázku toho, jak vlastně tohleto, ta raná kariéra velice rychle skončí. Pánové, pamatujte si, tohle jsou čaje opáté. Tak začínáme přesně v 7, a ne ve 4. Jasný, vy máte tu svou hvězdu. Všechno stihneme, pane Trnka, Jirka už je v šatně. No. Vylepovat v šatnách moje fotky. A kdy to bude, mistře? Víte, paní redaktorko, kdybych zpíval jako pánbu, tak v tomhle hnízdě díru do světa neudělám. Ale pro mě zpíváš líp než pánbu. Děkuji. Děkuji, pánové, děkuji. Dámy a
některém z příštích týdnů jsme vám chtěli připravit milé překvapení. Jenže shodou okolností bohužel došlo k tomu překvapení už dnes. Už od příštího měsíce vám bude v naší kavárně k dispozici 26 jazzových orchestrů a spolu s nimi celá plejáda světových hvězd se svými nejpopulárnějšími hity. Jedno eso vedle druhého. Vyřiďte laskavě všem svým přátelům a známým, že vaše kavárna u Dudáta se tímto stává střediskem světové zábavy. Děkuji vám za pozornost, přátelé. Hudba, prosím. Pokračujeme. Rokot je mizerný herec, ale tenhle pohled démonický se mu povedl. Jo? Myslím, že není potřeba sáhodlouze interpretovat. Že jo? Opět tady máme jakoby změnu stavu. Tam, kde ten seriál Dispečer, z jehož ten úvodní pasáž jsem pouštěl předtím, tak vlastně výrazně fungoval v tom normalizačním kontextu. Říkal, zapomeňme na to staré, to jsou ta 60. léta, ta éra krize, a vstupme do toho nového, do toho paneláku. A tam patří všichni ti vyvolení, kdo mají ten dobrý vkus a poslouchají dechovku. Tady to máme přesunuté do toho generačního konfliktu mladí versus staří a zároveň taky mnohem víc do konfliktu dvou světů. To už není záležitost tak jako v té rané normalizaci toho, jak přistoupit k té nedávné minulosti a jak ji nějakým způsobem označkovat, vygumovat a tak dál. Ale už jsme v půlce 70. let a je tady to téma soužití toho našeho socialismu s tím světovým kapitalismem, který stělesňuje majitel strakonické hospody u Dudáka, který si pořídí jukebox, a slyšeli jste opět symptomatické představení toho jukeboxu, že tam bude 26 jazzových orchestrů. Jo? To je něco jak v těch 50. letech opět, že ten jazzem se svíjel Bílý dům. Jo? Ten jazz má jednoznačně tu americkou konotaci. Bude tam ta světová hudba. A jaký to má dopad? Vytlačí nám to naší právě se zrodivší hvězdu Jiřího Švandy, původního malíře pokoju. Když on se chystá na to vystoupení, a toho jste si jistě zase všimli, tak je tam opět klíčová role těch plakátů. I tady v tomhle, v téhleté kavárně on má nějakou tu svoji místnůstku a tam je vyvěšená Helena, rozumějme, Vondráčková a Eva Pilarová. Mohl by tam být jistě třeba ještě Václav Neckář nebo Valdemar Matuška v té době, ale zjevně tam mezi těmi ikonami jedna ikona chybí. A to je právě Karel Gott, že jo? Jo? A tady jsme opět u toho použitého mechanismu toho zrcadlení. Ten Karel Gott by měl být vylepený na stěně a on je tam místo toho v reálu, jo? To je jakoby ten joke, že ten Karel Gott, hrající Karla Gotta, přeci už tou velkou hvězdou je. A my tady budeme sledovat tenhle pohádkovo-mýtický příběh o tom, jak se tou hvězdou teprve stává. A to je zbytek toho dvouhodinového vyprávění, kdy tady tohleto ukončení brzké kariéry v kavárně u Dudáka. A jste viděli, aspoň na chviličku mohli vidět ten repertoár, který oni tam hrajou. Jo? Dokud jsou bez něj, tak je to takový fádní nějaký rockový zvuk. Když přijde on, tak přijde s těmi Dudami a zpívá tím svým belkantovým způsobem ty lidové písně, což je opět takové to zrcadlení toho Karla Gotta rané normalizace, kdy zpívá všechny tyhle ty lidové písně, především teda ze Sovětského svazu a z Československa a z Polska a tak dále. Jo? Čili i tady jakoby ta provázanost toho zdánlivě reálného
když to hraje ten God s tím pohádkovým, tak chce být tím silným ideologickým působením, což narůstá právě, jak říkám, v tom, jak se ten příběh sledující linii Tylova příběhu o Strakonickém Dudákovi, jak se rozvíjí dál, protože i tady on opustí rodné Strakonice, vstoupí do pražského hudebního světa a tam je to všechno příjemné, tam je sláva, ale taky pracovitost, porozumění, kolegialita a další pozitivní hodnoty. Ale problém je, že tak, jak to předepsal už Tyl, který tam vložil postavu vocílky svůdného ďábelského nástroje, tak i Jiří Švanda je vystaven tomu novodobému vocílkovi, agentovi, který mu nabídne upgradeování ještě o level výš. Dobil si Československo a jsi idolem. A teď dobiješ svět. A zprostředkuje mu smlouvu s vydavatelstvím, které nevíme, kde bude lokalizováno, ale je každopádně zahraniční a západní. A Vocílka odveze Karla Gotta do západního světa, kde on vstoupí do prostředí tady téhleté západní společnosti. Tady se režisér Ladislav Richman, který kdysi natočil ty enormně svěží Starce na chmelu a byl zakladatelem vlastně toho hudebního žánru televizního videa už v průběhu 60. let, nicméně v těch 70. letech už je zjevně unavený. Nicméně tady si v rámci té dvouhodinové stopáže dovolil tříminutovou, vlastně velice popisnou pasáž, kdy se nic neděje a ta kamera jenom projíždí tímhletím zvláštním mundénním světem těch dekadentních hudebních hvězd na tom prohnilém západě. Na tomhle, na téhle pasáži je velice zajímavé, a napadne to asi ledaskoho, že ona velice připomíná, pokud znáte film The Doors Olivera Stonea z roku 1990 o skupině The Doors, tak tam je enormně sugestivní epizoda, kdy tihleti Los Angeleští zemití chlapíci, a snad by se smělo říct i burani, přijedou do New Yorku a navštíví The Factory, navštíví prostředí, kde působí Andy Warhol a jeho svita těch mundénních intelektuálů. A je to něco podobného, jo? Že i tam v té The Factory v New Yorku se každý jenom tak vznáší a narcistně je do sebe zahleděný a tady tyhle ty věci. A ty The Doors prostě chtějí hamburger a pivo a nějaký ženy. A tím pádem tam vydrží 10 minut a prchnou. Nebo Jiří Švanda prchnout nemůže, protože se v zápětí ukáže, že podepsal, aniž by četl pod Vocílkovým vlivem, smlouvu na dobu neurčitou, která z něj dělá zajatce. To zjistíte prve za chvíli, protože na tom počátku je tím západním komerčním světem možná i trošičku okouzlen. Já tu pasáž teď promítnu a opět jenom registrujte takové ty detaily, že roli Dorotky, té Švandovi milé, která mu zůstane věrná od začátku do konce, ať už je nahoře nebo dole a tak, myslím, z hlediska kariéry, tak tu stělesňuje Jitka Molavcová a představuje jakoby ten blondětý typ. Proti tomu všechny ty mundénní ženy západní budou černé, jo, nejen šaty, ale i vlasy a tak, takže i tady se cíleně vytváří ten černobílý kontrast, ale jak říkám, tahle pasáž je enormně zajímavá tím, že vlastně Ladislav Richman nám tady zprostředkoval v roce 1976, kdy ten film, 75, kdy běžel v kinech, tak nám zprostředkoval vlastně první možnost vidět jakousi verzi té psychedelie, té západní drogama ovlivněné scény konce 60. let. Tak se na to podívejme. Nespraví. Pasáž, kdy
se omlouvám za spoiler, ale ono to zdivově tak vydatné není, jo? To, co bude následovat, teď si ho jakoby ten magnát a podnikatel pořídil jako další exponát do sbírky. Tam je ještě naděje, byť je tam to ponížení a byť nebohý Švandál Jas Karel Gott musí snášet tenhle ten dekadentně podivný svět toho komercializovaného západu. Ta zápletka vygraduje ve chvíli, kdy se ukáže, že Švandál Jas Karel Gott chce skutečně zpívat, dělat radost lidem. Zatímco on ho chce platit za to, že nebude zpívat, že bude jakoby zakázán a bude jenom ve sbírce. Ale, jak mu ten magnát vysvětlí, v současnosti sází na několik jiných hvězdných koní. A tím pádem je možné, že už nikdy nic od Švandy alias Gotta nezazní. A tohle enormně poníží Švandu alias Gotta, který to bere, že tím ho vlastně odcizili tomu lidu, těm vděčným divákům, na které on tak pěkně působí a viděli jste, že všichni rezonují, všichni ho obdivují a tak. A celý film graduje velice podivnou zápletkou, pokud na to koukáme z pozice nějakého realistického modu, protože ta zápletka je v jakémkoliv světě i těch 70. let nepředstavitelná. Švanda Jas Gott se sebere, když se dozví tady tenhle ten osud toho, že je vlastně trezorovým zpěvákem, zakázaným zpěvákem, na celý mundénní západní svět se vykašle a jde zpátky pěšky domů, do Prahy a do Strakonic. Bez ohledu na to, že podepsal smlouvu a že ji porušuje. Jo, pravda, jsme v pohádkovém nebo bajkovém modu a tak, ale zároveň tahle ta jakoby ilogičnost a to vzdálení se tomu reálnému světu zároveň vytváří zase podstatný ideologický význam, protože v té polovině 70. let ono říká, i vy emigranti, vraťte se, my vás ochráníme v té bublině toho normalizačního Československa, na vás žádní právníci ze západního světa nemohou a tak dál. Jo? Čili máme tam jakoby takový ten klasický happy end, kdy kráčí tím spustošeným západem a velice rychle se vrátí, překročí zase tu hranici. I tady jste viděli ten rozdíl, když jsme jeli do toho západního světa, jak ten západní svět je ponurý tady touhletou svojí dekadentností. Ale není o co stát i venku. Tam byl ten záběr na několik těch Mercedesů, jak najíždějí k té fontáně, což má asi být Fontana di Trevi v Římě. Ale pořád nesnesitelně prší. Jo? Viděli jste a postřehli jste i ten záběr z těch tabulí s těmi leteckými destinacemi. I ten je velice pěkný v tom, že se tam točí takové ty destinace toho malého komunistického světa typu Dubrovník, Moskva, Kyjev, ale vždycky pak padne ta silná destinace, jo? Řím, Frankfurt, to lákadlo toho západního světa je tam silné. Ale zároveň do toho západního světa vstupujeme i skrz tu kulatou ceduli clo duan. Tam je jakoby ta ekonomická bariéra. Zatímco, když se Švanda vrací, tak prostě jenom velice svižně přeskočí tu hraniční závoru a je doma. Jo? Jít ven do toho západního světa je složité a nikomu bychom to neradili, nám tady říká Ladislav Frichman. Jít zpátky, každý je vítán, je to snadné a budete ochraňováni. Pointa nebo happy end spočívá v tom, že pochopitelně, když se vrátí domů, tak začne zase zpívat, začne nahrávat a tak. Tady se měli Karla Gotta vlastně v jakési tedy dvojroli sebe sama a zároveň té postavy toho Tylova Švandy Dudáka. Karel Gott bude vystoupit i v následujícím filmu Romance za korunu. Stejný rok, jen o několik měsíců později. Ale jiný režisér, Zdeněk Brynich, a zároveň
Plejáda hvězd. Romance za korunu je standardní minutáž, 90-minutový film, kde ale se stihnou vyskytnout všichni, kdo v populární hudbě té doby něco znamenají. I tady zápletka je jednoduchá, kombinuje tak trošku pohádkovosti s realističností. Ta realističnost vyplývá z toho, že zde je hlavním hrdinou učeň v Tesle Strašnice, kde ho příliš nebaví učit se, jak vyrábět mikrofony a další zařízení pro nahrávací techniku. Učeň jménem Píďa, který je jakožto učeň frustrován, neschopen navazovat vztahy a další věci. Nicméně se ukáže, že ten daný den, kdy je tím hrdinou, tak má svůj skutečně šťastný den a na co sáhne, tak se mu podaří. Jedna z těch věcí je i ta, a tím uvádím tu ukázku, která teď bude, že on stojí a kouří jakožto správný učeň někde venku na Václavském náměstí a někdo čistě náhodou zrovna nabourá auto, u kterého on stojí, má pocit, že Píďa je majitelem auta, tak mu dá jakožto no, revanš 100 korunu. A díky tomu Píďa může vstoupit do světa ráje. Může vstoupit do klubu SSM Junior a dokonce tím, že má 100 korunu a lístek stojí 20 korun, jo? Vstup do ráje je drahý, 20 korun v roce 75 jsou peníze, za které byste měli 12 piv, pokud počítám dobře, možná 13, jo? Korunu 70, no, ne, na matematiku jsem nikdy nebyl. Nevstoupí tam sám, ale dokonce si přivede 4 další děvčata, které pracně loví každou korunu a on jim ty lísky koupí. A my uvidíme, že to celé stojí za to. Nemůžete jít. Roku, no, za zase, prosím vás. Já tady stojím. Promiňte. Za zítřek na odpoledne třikrát, jo? Tak, pokud jste... To je ono, pak hlasovky. Ano, moment, koruna. To je děti má. No, máš ještě jednu. Máš ještě 20. No jo. Já už nic nemám. Ještě aspoň hlasovky. Holky, tady je 20. Pětkrát. Pětkrát to je 100. Tak holky, jdem. Počkej, ha? Máš vůbec na to? Jsi nějaký divný, ne? Co za to? Hele, s každou jeden tanec a nic víc, dobro? No, to je platí. Platí. Pojď. Yeah.
Já se omlouvám zase za delší ukázku, ale to panoptikum je naprosto vydatné. Kopie není příliš kvalitní, ale jistě jste zase pozorovali a ocenili roli plakátů i v tomhle případě. Tady už nejsme v nějakých Strakonicích, ale jsme v centru Prahy. A proto tam není nikolik samostatných plakátů dílčích osobností, ale celá koláž, jakýsi panteon velkých osobností. Když si to člověk pouští pomalu a dekóduje, podobně jako třeba, když zkoušíte na albu Beatles Sgt. Pepper rozpoznat všechny ty postavičky, tak zjistíte, že to panoptikum je neskutečně pestré, že tam jsou hvězdy hudební typu Ellie Fitzgeraldové, jsou tam ikoničtí sportovci typu Emerson Fittipaldi nebo Jan Kodeš, tehdy hvězda českého tenisu. Ale vedle toho je tam i Fidel Castro, Clement Gottwald a další politické postavy, kteří jsou postaveni jakoby na jednu rovinu. A tenhle ten princip kolektivity, toho, že všichni to děláme spolu a všichni se máme rádi a pomáháme si, ten platí úplně všude a vždycky. Viděli jsme tam Jiřího Schillingera, který stělesňuje vlastně jakoby v té hudební oblasti tu základní ambivalentnost té normalizace. Na jedné straně zpívá písničky Black Sabbath, ale otextované, opět jsme ho viděli v mládí, ne jako na Parlamentních listech dneska, František Ringo Čecha, který tam bubnuje a který tyhle ty písničky otextovává texty typu Metro, dobrý den. Jo? Jiří Schillinger zpívá v televizi estrádní písničky typu Jahody mražený, René, já a Rudolf a takováhle zvěrstva a díky tomu může vystupovat na koncertech, kde zpívá, řekněme, solidní rockovou hudbu typu Kartágo hoří a tyhle ty další písně. A takováhle schizofrenie je vlastně i tady vidět. Jo, ta písnička je poměrně rocková, ale zároveň vidíte, jak to publikum reaguje vlastně jako tím inscenovaným, nikoliv autentickým tancem, ale snahami o to, aby dělali nějakou mexickou vlnu. Jo, teď přijde řada na nás a my zvedneme ruce. Za Františko Ringo Čechem, to jste doufám postřehli, je budoucí hvězda doktor František Janeček, který si ještě nepořídil tu svoji budoucí hudební stáj s koňmi typu Michala Davida či Markéty Muchové a Pavla Horňáka a proto tady vystupuje jakožto konferenciér a enormně mává rozjuchaně těma rukama zcela mimo rytmus. A to, že vlastně jakoby celá ta plejáda těch reakcí je mimo rytmus a mimo tu hudbu, je další takový ten signifikantní rys. Jo, ta hudba je vlastně jenom jakýmsi pozlátkem, jenom jakýmsi lákadlem, protože, jak se ukáže, mnohem podstatnější jsou ty charaktery. A ten film Romance za korunu vlastně slouží jako takové to poličtění a zároveň i glorifikace nebo mýtizace těch zdánlivých hvězd, těch nedotknutých idolů, protože Píďovo štěstí nekončí. Nejenže se dostal do klubu SSM, ale v průběhu celého toho večera on se seznámí a důvěrně spřátelí se všemi těmihle hvězdami. Takže chvilku si pokecá s Helenou Vondráčkovou, chvilku s Naďou Urbánkovou a ta snaha byla přinést tam skutečně každého, takže jedním z vystupujících je tam v té době už stařičký Rudolf Cortés, který se tam přichomejtne a kouří tam a prohodí nějaký jedno slovo, protože tam musí být skutečně úplně každý, kdo v té době něco znamená. Ta kolektivita, kterou jsem zmiňoval, může být krásně ilustrovaná scénou, kdy my máme tady tohohle demiurga, stělesněného Petrem Nárožným, což je ten šéf celého klubu, kterému taky nejde o žádný zisk, jako šlo majiteli kavárny u Dudáka, ale o to, aby se měli všichni dobře. Takže se dokonce, jak uvidíme, podělí o své pivo s Helenou Vondráčkovou. Helena Vondráčková nepohrdne napít se polodopitého piva. Procenta má 99. Máš vůbec na to?
abyste mě napít. Teda, já mám hroznou šizi. No samozřejmě, no jistě. Jistě, samozřejmě, samozřejmě. Daníko, prosím tě, jenom řeknu, že ta další písnička bude pro Píďu a Marunu z Hobětinský Tesly. Jenom, abys věděla. Následující skladbu zpívá Naďa Urbánková pro Marunu a Píďu z Hobětinské Tesly. Opět vidíme všude ty plakáty a opět tady vidíme ten rys, že není žádná bariéra mezi hvězdami a tím obyčejným lidem. Jo? Tak jako v té dechovce si každý může zaspívat, tak jak jsme to viděli na začátku Dispečera, tak i tady vidíme, že tyhle ty hvězdy typu Nadi Urbánkové tak prostě hrají pro Marunu a Píďu z Hloubětínské Tesly. Nelituji ničeho, co mne kdy v životě potkalo. Ničeho, co jsem kdy udělala. Ale někdy mě tak napadá, že bych spíš mohla litovat toho, co jsem neudělala. A co se tedy i mou vinou vlastně vůbec nestalo. Kde ty šaty mohly zůstat? Já nevím, já jsem je dala. Přeneseme se o kousek dál, protože tady jsme viděli, že Píďa se nám dobře seznamuje, ale to by nestačilo, kdyby jenom zažíval pobyt v blízkosti hvězd. Tam musí dojít opět k té dokonalé integraci, k té týmovosti. Dojde k tomu, že Helena Vondráčková, protože i ty hvězdy jsou vlastně pracující, je to pracující kolektiv a jak se ukáže, během té noci oni objedou hned několik štací, protože musí stovky lidí učinit šťastnými a být v jejich blízkosti. A proto při tom přejezdu z jedné do druhé štace si Helena Vondráčková kdesi zapomene svoje šaty na vystoupení a Píďa to zachrání, protože přeběhne nebo přejede taxíkem a přiveze ty šaty. A teď jsme v situaci, kdy Helena Vondráčková je v úzkých. Jo? Má jít vystupovat a nemá šaty. Přeci nepůjde na pódium v civilu. A to, že Píďa se takhle obětuje, to ona ještě zatím netuší. Zároveň v té předchozí ukázce jste, doufám, opět registrovali roli plakátů. Tak jako všude ten princip toho zrcadlení, že ti živí jsou tam, ale zároveň jsou zvětšnění a mýtizovaní, koukají na sebe do těch zrcadel pořád a tak dále. Tady teda uvidíme opět ten dobrý skutek a to štěstí, které to způsobí. Panu Bostřábovi, a on mě zdá, jak je to možný. Jako prostě, že neslom si na mě, já jsem čoukla, jsem nečetila. Ty jsi měla být kostýmerka na plovárně, tam to šatě nepotřebuju. Láďo, já vím, že ty šaty tady nejdu, no ale co mám dělat, mám vystupovat na šaty. Když on myslí, že to opravdu, že to přinese brzo, já jsem nemohla vědět, že to neudělá. Tak pojďte, my vás tam hodíme. Píďa! Vdechy. Ale je, prosím tě, vlítni tam a natáhni to trošku. Samozřejmě, já to teda udělám, ale když mi... Co já tady všechno nemusím dělat v tomhle podniku? Podívej se, ty se starý jenom o moji kapelu, jo? V tomto obchodním domě se starají samozřejmě o mladé lidi. Jenom v roce 1975 tady ukončí učební poměr na 300 mladých prodavačů. No a právě jim a jejich vedoucím je určen náš dnešní večer. Je jim určena také písnička Zdeňka Borovce a Karla Svobody Nejkrásnější na světě je láska. Zpívá Helena Vondráčková. Díďo, ty dobře poslouchej, protože budu zpívat jen pro tebe. Děkuju. Díďo, ty jsi báječný kluk.
nejsilnější na světě je jste, že Karel Gott už tady není skromným strakonickým dudákem, ale je hvězdou vědomou si své vlastní slávy. Ale všichni jsou přátelští, žoviální, dobře naladění a tak dál. Jistě jste postřehli i ten další podstatný faktor, kdy Helena Vondráčková jde zpívat a Píďa, protože to bude pro něj, tak v napětí sleduje. A vedle něj stojí ten stařičký pozorovatel. A my tady máme opět jakoby ten potenciální generační střet. Učeň, kouřící učeň a alkohol pijící učeň Píďa. A k tomu ten decentní pořadatel v uniformě. A oba se stejnou pozorností poslouchají ten hit Heleny Vondráčkové. Jo, tady nám přichází ta populární hudba, která nevytváří žádné generační rozdíly, která je úplně pro každého, líbí se všem a ve všech vzbuzuje tady tyhle ty pozitivní pocity a nosí nám štěstí. To, že to vede i k velice výlučným činům a zážitkům, uvidíme v poslední ukázce, kde se Píďovi poštěstí dokonce to, že sní na půl klobásu s Ladislavem Štajdlem u stánku na klobásy na Václavské náměstí. Karle, podívej, kdo to tu nejde. Píďo, pojď mi pomoct, já už nemůžu. Já jsem takový zvláštní den. Zvláštní den? Tak to už jsem neměl ani nepamatuju. Prosím tě, jak to vlastně vypadá? Jak bych to řekl? Dějou se mi prostě neuvěřitelné věci. Například. Ahoj, Píďo. Řekla, že ještě přijde na balkón a že mi prý ještě zamává. Jo, to ti posílá Blanka, že jsi za nás platil v junioru. Tak ahoj, já už musím jít. Ahoj. Pašku, dělej, že zpíváš, až uslyšíš Gota. Pane Gott, prosím vás, jestli by to šlo tu od Karla Svobody, toho Paganiniho, prosím vás. Mm-hmm. Nemohlo by to být něco ode mě? Se, ale já bych radši tohle. Tak dobrá. Tak od Svobody. Nejhorší od Svobody. Kluci. Paganini. Tak jo, Paganini. Mít talent, co měl Paganini. Thank you.
Tady opět máme už vlastně ustálené motivy toho zrcadlení, kolektivity, jo, toho, že jeden by rád, ale neumí zpívat, tak za něj zaskočí Karel Gott, který se naschází hned vedle. Opět celá ta kolektivita, kdy tam máme Gotta se Štajdlem, ale najednou se ukáže, že za rohem úplně stejný párek jí i zbytek orchestru Ladislava Štajdla, takže všichni se vydají zpívat, byť se nakonec ukáže, že zpívá opět jenom ten Karel a oni tam jsou jenom, aby dělali to umpapa a tak dál. Tohle všechno vypadá velice idylicky a vytváří to takový ten pozitivní obraz nebo pozitivní rozměr té hudby. Ale ono se to změní. Pokud se mi podaří opustit tady... Jo, děkuju. Protože doteďka jsme byli v roce 1975. Tak. Byli jsme v době, kdy vlastně, ten normalizační režim věřil tomu, že tu populární hudbu dokáže držet právě jako ten svůj použitelný nástroj pro ty patřičné ideologické významy. Kdy v té první polovině 70. let věřil tomu, že vlastně ty škodlivé a nepřizpůsobivé odstraní tím, že zavede systém přehrávek rekvalifikačních a nových povolení, kterým ty vítaní projdou, ostatní neprojdou. Že tu populární hudbu zkaženou těmi 60. lety očistí tím, že ty kapely honosící se anglickými názvy se donutí přejmenovat. Takže místo Greenhorns najednou máme zelenáče, místo Rangers máme plavce a tak dále. Což se ukázalo, že se ve valné části i daří. Ale nedaří se to úplně, protože část té populární hudby se jeví jakožto živlové. Tím příznakem toho živlu, zkaženého tou populární hudbou 60. let, byla mánička. Člověk, který si nechal narůst dlouhé vlasy a tím pádem vypadá zženštile, směšně a nebezpečně. Já to s dovolením nebudu pouštět, ale je to dohledatelné na YouTube, televizní dokument z roku 1972 o tom, jak je potřeba bojovat proti vlasacům, který končí exemplárním ponížením, kdy hrdý vlasatec dlouho tvrdí, jak to pro něj má ty symbolické významy. A redaktor Československé televize mu říká, a kdybych vám dal 100 korun, nechal byste se ostřihat a vlasatec zavětří, ale bojuje. A říká, no 100, není to málo. Jo, abych to zkrátil, prostě za 140 už jde a nechá se ostříhat. A vrcholem celého toho dokumentu je to ponížení Vlasacovo, který odchází se 140 korunama v kapse z kadeřnictví, ale vypadá jako každý z nás, vypadá jako normální člověk. Čili to máme jednu kampaň, máme v zasedání ústředního výboru v roce 74, které vytvoří zprávu o situaci a návrh opatření v oblasti zábavné hudby, které zase jakoby se rozhodne propagovat to, co bude užitečné, ale zároveň potlačovat to, co je nežádoucí. A to nežádoucí naplno vytane v roce 1976, kdy dojde k soudnímu procesu s členy skupiny Plastic People, DG307 a některými solitéry, jako je Svatopluk Karásek. A Lidové právo poprvé tematizuje, že ne všechno se podařilo. V článku Zbytečná starost píše o tom, že jsou tady někteří členové malých beatových skupin, kteří činí problémy, narušují klid a pořádek ve městech, vystupují na vystoupení, která se zvrhla v orgie a výtržnosti a tak. Proto je opět symptomatické, že tenhle ten typ nepovedeného nepřítele je okamžitě diagnostikován.
Příznačný je ne vzhled těchto v uvozovkách umělců, ale též názvy jejich souborů. Plastičtí lidé z vesmíru, jo? Hanlivé, oni jsou plastic people of the universe, inspirovaný Frankem Zappou, jo? Který tuhle metaforu má. Přeloží se to do češtiny a zní to opravdu debilně. Že jo? Jo? Čili plastičtí lidé z vesmíru a DG307. Každý lékař a zdravotní sestra ví, že to druhé vlastně znamená diagnózu neurotické potíže vlivem nepříznivých okolností. Jo, čili jsou to magoři, blázni, lidi, s kterýma se nedá pracovat. Proč? Většina umělců již má za sebou soudní tresty, prošla psychiatrickým léčením v důsledku nadměrného požívání drog, jiní byli za různé přestupky několikrát peněžitě pokutováni. Jo, byla na ně snaha výchovně působit, přesto si nedali říci. Čili tady se vlastně začne oddělovat ta část těch nepovedených, s kterými je potřeba bojovat. A začne se tím pádem i měnit ten obraz té populární hudby. Dalším symptomem z této doby je opět televizní dokument Atentát na kulturu, který už nepřibližuje ty plastic people a jim podobné jenom verbálně, jako ten článek v Rudém právu, ale především skrz ten vizuální kód a skrz pokus jakoby je diskreditovat tou nabídkou té podoby hudby, kterou oni prezentují. Pustíme si opět dvě kratičké ukázky, které to myslím ilustrují. Tak. Stal se rok 1971, když plastičtí lidé z vesmíru natankovali a prvně vystartovali do krajů českých. Ačkoliv neměli oprávnění k veřejným vystoupením, manažer a umělecký šéf Ivan Jirous je dobře prodal a hned na několika místech. Měl především náležitou drzost a pak neplatnou legitimaci Svazu výtvarných umělců, která, jak tvrdil, opravňuje je uzavírat příslušné smlouvy. Jednou také poctil Ivan Jirous svou návštěvou město Písek. Doslechl jste, že svazáci na zdejší strojnické průmyslovce budou pořádat maturitní ples a mezi studenty přál si zalovit. Vyšlo mu to. Pořadatelé sice měli jeden taneční orchestr, ale když se nabízel i modernější soubor, byli rádi. Jakmile se však Plastic People of the Universe ukázali na scéně, nastalo zděšení. Ten pes to cítí. Student, který koncert skupiny sjednal, později prohlásil. Mohu říci, že když skupina na plese vystoupila, byli jsme otřeseni. Byli zarostlí a špinaví a ještě větší otřes byl, když začali hrát. To ale nebylo všechno. Dodatečně se zjistilo, že nemají vůbec povolení k veřejnému vystupování. A tak pomalé tahanici plesový rej pokračoval dál, ale už bez Jirousových hoků. Jsme viděli, jak Magor Jirous podvedl nebohé maturanty v Písku. A tohle je přesně ten typ jakoby toho nebezpečí, které hrozí. Jo? Toho podvádění, manipulování a tak dál. Opět, je zajímavé, že se mluví o Jirousovi jakožto manipulátorovi, ale zároveň celý ten dokument je mnohem víc manipulativní než samotný Jirous, protože pochopitelně v tom dokumentu není zdokumentováno to jejich vystoupení v Písku na maturitním plese. Jsou to záběry z STB, z jejich soukromého vystoupení v Postupicích o 3 roky dříve. Jo, ale vytváří se tím obraz, že to skutečně muselo být zděšení, když tam takhle vystupovali. Vytváří se ta představa, že se mluví o maturitě a zároveň my tam vidíme ty zhulené máničky a říkáme si, pro boha,
takováhle maturita, že jo, jo? Ten emocionální dopad je mnohem horší. Totéž pak nastane ještě jednou, kdy jedna věc je nepřítel, ale druhá otázka je, kde se nám tady vzal. Protože teprve pak můžeme řešit, co s ním. A tady se vytvoří zase ta podstatná věc. Ten dobrý český big beat, ta dobrá populární hudba, kterou jsme viděli doteďka, ta byla zcela domácí. Původní, zatajovalo se, že to jsou převzaté písně a tak dál. Naproti tomu, ta zkažená hudba je vliv toho zhýralého západu, toho, co měl na chviličku možnost vidět Jiří Švanda, když se na ten západ dostal. A to se tady prezentuje v další části toho dokumentu. Zkrecení synové a dcery na západě se tam sformovali v novou mládežnickou antispolečnost s novými normami hodnot a s novými způsoby chování. V podzemních sklepích, na popkoncertech a rockfestivalech platí princip rozkoše a nikoliv už princip výkonnosti. Akustické narkotikum boří a otřásá i zákony státu. V bezvýchodném buržoazním světě je to snad určitý druh úniku od hrozných sociálních a pracovních podmínek mladých, ale od čeho utíkají tady, co chtějí bourat u nás. Antispolečnost. Nové normy hodnot. Vystudovaný filozof Ivan Jerous, přezdívaný Magor, sní o něčem takovém už dlouho. Jak něco z toho akustického narkotika západu ale propašovat k nám? Kde u nás najít skulinu, v níž by srotil přívržence, pokud je objev? Přemýšlí a přemýšlí i o tom, jak otřást státem a různě se i s různými lidmi radí. Akustické narkotikum ho nesmírně vábí. Klidu a tichu zámku píše teoretický návod. Jmenuje se Zpráva o třetím českém hudebním obrození a v ní nazývá naši současnou společnost duchovním getem. Pakliže s ním kdo souhlasí, má za povinnost účastnit se aktivně destrukce zákonného zřízení, vytvořit kulturu nezávislou na oficiálních komunikačních kanálech a společenském ocenění. Pavel Zajíček je pro. Přestože je léčen na schizoidní psychopatii, uvolňuje se z Prahy a přijíždí na zámek. Má břitké pero a Jirousovi se velice hodí. V Mžiku se psal nové nekonformní dílko. Bratři a sestry, buďte volní. Volní v lásce i sexu. Odejte svou duši ďáblu. Nebojte se LSD. Bratři a sestry, pijte a radujte se. Psychotické narkotikum. Zbourat celou společnost. Vystudovaný filozof. A jedno, všechno tohle jsou jakoby analogické hrozby. Jo, jo. Ta démonizace, jak jsme viděli, jo, ta z toho, že jeden je magor jménem, druhý je magor diagnózou a tak dál. Jo, tohle všechno je myslím zjevný a není potřeba se tomu věnovat dál. A tím pádem se už dostáváme k tomu negativnímu obrazu, tak jak se nám tady postupně rozvine. Je založen těmihle věcmi útoku na chartu 70 nebo na Plastic People, atentátem, nebo dokumentem atentát na kulturu, ale tím vrcholem toho negativního obrazu se stane vlastně ta největší narrativní plocha, kterou ta normalizační kultura má k dispozici, a to je nebývale dlouhý 30-dílný seriál 30 případů Majora Zemana. V němž se ta populární hudba, nebo hudba obecně, vyskytne jenom čas od času.
Jo, není to zdaleka ve všech dílech, nicméně zase tím, že je to centrální téma toho předposledního dílu, dílu Mimikry, tak je logické, že člověk to dohledává i zpátky a uvědomí si, že ona je to ledaskré. Ale naprosto symptomaticky, na rozdíl od té první poloviny 70. let, tady už ta hudba má zcela jednoznačně jenom tu negativní funkci. Dokáže být dokonce tak zlovolná a dokonce i dechovka je tak zlovolná, že v díle pátém z roku 1948 Hon na lišku hudba způsobí rvačku dvou komunistů. Karla Motla, předsedy základní organizace a tehdejšího strážmistra Zemana. Pustíme si rvačku a pak se vrátíme k přehledu toho seriálu. Jednou jsem šel z rána mýho, myslel jsem, že vidím hajnýho, potichu jsem došel ze zadu, abych nevyplášil náhranu, a to jak rána palicí, skočil ke mně svojí čepici. On to nebyl hajnej ani maj, byl to zatracenej policaj. Ne, neberte se, ne. Počkejte. Tady vidíme, co hudba dokáže způsobit. A zároveň opět to vybočení z kolektivity. Jo? Správně se tam nemá zpívat. Byl to zatracený policajt. Jo? To je jakoby ten útok na Zemana, který je útokem nikoliv na základě rozdílných komunistických ideí, ale Karel Mutl se bojí, že mu Zeman chce přebrat jeho děvče. A proto k celé téhleté bitce dojde. Čili to privátní nám vstoupí do toho společenského a v tom je ten problém. Když se vrátíme k tomu výčtu, tak vidíme, že analogicky ta negativní podoba hudby se nám objevuje v dílu Mědi letina z roku 1950, kde barová zpěvačka stělesněná Hanou Hegerovou se spolupodílí na šmelení s potravinovými lístky. Jo, a lže a svádí štamgasty a takovýhle věci. Objeví se nám v roce 1953, do kterého je situován ten klíčový díl Vrak se skrývá v poli, kde bývalý kulak a současný ochlastá provokatér Eman Zahradník vystupuje v hospodě, hraje na harmoniku a neuctivě, ironicky a znevažujícím způsobem tam zpívá budovatelské písně. Bude za to nakonec potrestán, protože diverzanti ho zastřelí, když běží s harmonikou kolem stohu. Ale jo, takhle. Objevuje se nám především v těch dílech založených spíš na té špionážní bondovské tematice, kde spíš než Zeman tak dostává prostor to alter ego, to znamená Jiří Hradec, stělesněný příšerně hrajícím Rudolfem Jelínkem. To jsou
díly z toho západního Berlína a tudíž z toho dekadentního západního světa, kde ta hudba doprovází striptýzová vystoupení a kde se schází jako i ten největší povl toho západního světa, to znamená lidi obchodující s drogama a zároveň námořníci a tak. Objevuje se nám v dalším díle Pán ze Salzburgu, kde Vladimír Menšík vystoupí v roli talentovaného saxofonisty nebo klarinetisty, který se živí v barech hraním jazzové hudby, ale opět se ukáže, že je to veliký podvodník a šmelinář a tudíž i ta hudba byla jenom určitá zástěnka. A hlavně klíčově se to objeví v těch dílech situovaných do období politické krize konce 60. let a potom specificky v tom díle Mimikry. Uvidíme, jak už v roce 1966, kdy se odehrává, kam je situován díl Šťastný a veselý, tak jednak budeme mít situaci, kdy unavený major Zeman sedí ve vedlejším pokoji a jeho osamocená pubertální dcera, vznuděná štědrým večerem, kdy je sama, tak kouká na televizi. A dávejte pozor, co už v roce 1966 ta televize nabízí v takhle specifickém prime timeu, jako je ten silvestrovský večer. Krize už dávno začala a projevuje se zase skrz tu kulturu a specificky skrz tu importovanou západní hudbu toho psychedelického typu. Protipol získáme během pár minut, kde v tomhletom díle Šťastný a veselý je postava ponurého horníka, který přijel do Prahy a který je trudnomyslný, protože se právě rozvedl a my máme pocit, že to bude nějaký gauner. Ale ono se nakonec ukáže, že je to dobrý charakterní proletář. A signál, jak my to máme poznat, přijde ve chvíli, kdy on je chvilku sám ve vypůjčeném bytě svého kamaráda. A co dělá? Kouká na dechovku. Je tam zase jistá i logičnost, protože v té době byl jeden jediný televizní program a ty dva děje jakoby probíhají víceméně současně, nicméně jeden vidí divnou psychedelii, druhý vidí dobrou českou dechovku. Budíš, asi se to rychle střídal. Další, poslední věc je, kdy nadporučík Mirek Stejskal se v rámci vyšetřování toho přečinu, který je náplní tohohle dílu, tak se vydá na Žižkov. A na žižkovské periferii, opět jsme v roce 1966, už zase máme zárodky českých hippies. Vypadá to tam trošku jako San Francisco na rohu Ashbury and Haight Street. Jen se podívejte. Totéž je všude, protože za chvilku se ocitneme na dnešním Masarykově nádraží, tehdejším nádraží Praha Střed a i tam vidíme rozjuchané mladíky hrající hudbu. Ale všechno je to pod dohledem, jak jsme viděli. Jo? Teprve ten díl Mimikry
je dílem, který je situován do roku 72 a kdy se jakoby ten dohled ztratí. Stárnoucí major Zeman už na ty věci nestačí. Tenhle díl je hrozně zvláštní i tím, že po té standardní, byť několikrát změněné znělce, která uvádí vždycky každý ten díl, tak místo toho, aby jsme vstoupili rovnou do toho světa příběhu, tak sledujeme jakousi narrativní záhadu. Minutu a půl koukáme na věc, s kterou si ten divák toho jara 1980, kdy Mimikry šli poprvně v televizi, tak si zjevně nedokázal poradit a teprve to, co bude následovat, mu umožnilo pochopit, co to vlastně na tom začátku vidět. To už je jakoby ten začátek, ten vstup do toho příběhu. Využil toho, že předcházející dva díly točil na Kubě, která představovala Chile, čili jo, ten západní svět, a natočil tam i úvod do toho předposledního dílu Mimikry, který, jak už jste asi pochopili tím, že je tam takové to prolínání a my už teď uvidíme zcela explicitně bledou mrtvolu studentky Hlámkové, která doplatila na to, že si koupila drogy od skupiny, která má představovat Plastic People, tak vlastně to, co jsme viděli předtím, je jakoby ta normalizační představa drogového tripu, jo, tohodle příjemného putování, kdy místo týhletý elektronkový hudby by tam mohly znít Jefferson Airplane a jejich White Rabbit nebo tyhle ty další velký drogový písničky. Ale tím principem je, že ona je vlastně jakoby na tom tripu, umírá. A my teď vstoupíme přímo do toho děje a tam vidíme už jakoby ty předobrazy té skupiny Plastic People, jak na tu její smrt reagují. Tady si odpočine. Co? Teď ona už nedechá. Žvát vodu! Vodu! Tak, teď se přeneseme už dovnitř toho děje. Tenhle děj už je hrozně unavený. Pokud Mimikry znáte, tak jistě víte i takovou, nebo znáte jakou tu legendární věc, kdy major Zeman potřebuje důvěrně mluvit se svojí dcerou a tím pádem jí vezme do svého služebního auta Žiguli a jedou od Davidských kolejí směrem na letiště. Ale protože ta konverzace trvá enormně dlouho a nestihnou
stihnout dokonverzovat, tak se nerozpakovali prostě to auto vrátit ještě jednou do těch Davids a jedou tu samou trasu prostě dvakrát, aby si stihli říct všechno, co si potřebujou říct. Jo? Těch chlapců je tam víc. Ale zajímavá věc je, že major Zeman už tady má tu dospívající vysokoškolskou studentku, svoji dceru Lídu. A když přijde domů, tak on zjistí, že i ona propadla tomu kultu té populární hudby a poslouchá ten Big Beat. Zdeněk Liška byl výtečný skladatel filmové hudby, ale jeho představa o Big Beatu působivém je záhadná. Poslouchejte, co Lída Zemanová poslouchá, protože vedle toho i avantgardní hudba a minimalismus jsou velice komplexní a snadno střebatelné věci. Ahoj, tatíku. Nesahej mi na přístroje. Hluk neškodí intelektuální činnosti. Je to prokázáno mnoha vědeckými kapacitami a... Až budeš stavět baráky se zvukotěsnými stěnami, tak si hraj třeba na varhany, to mě jedno, ale teď mě jde k sousedům vytavodná. Tak, jo, tam jakoby máme tohleto nebezpečí, které je jenom potenciální pro Lídu Zemanovou a my rozumíme, že její zkušený otec jí z té nebezpečné pasti vyvede. To reálné nebezpečí představují už představení členové skupiny Přátel Songu, alias teda ty Plastic People. Ten vztah je tam zase složitější, jo? Protože, jak asi dobře víte, ten příběh Mimikry kombinuje vlastně existenci Plastic People of the Universe a zároveň událost z roku 72, kdy 8 českých máníček skutečně uneslo letadlo československých aerolinií do Mnichova. Ale nebyly to ty Plastic People, jo? Jsou to dvě věci, které tady jsou posazené dohromady. Jo, Plastic People existovaly, úplně jiný máničky unesly a tady je to teda pohromadě. My se ocitáme v jejich doupěti v bytě Modráka, toho kníratýho, který je opět velice symptomatický tím, že i tady zhrají roli klíčovou plakáty. Ale ten rozdíl bude, že už to není žádná Helenka nebo Petra Černocká, Naďa Urbánková, ale opět se vracíme tam, kde jsme začali s tou detektivkou Vím, že jsi vrah. Jsou to, je to konglomerát jakoby těch západních hudebníků, byť tady poskládaný bez jakého ladu a skladu, takže kromě jakoby takových těch zjevných rockerů je tam, myslím, rozpoznatelný i portrét třeba Cliffa Richardse, což byl opravdu takový ten popíkář toho nejhlubšího ražení, jo? Ale je to vždycky jakoby ten západ. A zároveň sledujte, jak je signifikantní, že všechny ty hudební nástroje, kterými budeme procházet, kytara, ale pak i magnetofon, tak nakonec vygradují ten poslední a finální nástroj, kterým je ten revolver. Jo? Tady jakoby je konsekvence, že všechno to vede, tenhle ten jejich styl a ten obdiv v té západní hudbě k tomu činu, kterým je ta vražda. Ty. A ty? Co budeš dělat ty? Ty bys mohl dělat jednou z pilotů. Vyber si kterýho. Proč? To snad, to nebude nutný. Udělej, co chceme. Bude to nutný. Pravý strahu. Ať s námi letí kolik se lidí. To je právě ta výhoda, že kabina pilotu není oddělena. Uvidí to všichni. Na vlastní oči. Tak, tady je ta známá scéna, kdy hrají tu písničku Bič boží, ten nechtěný hit, který pak občas někdo chtěl i po skutečných plasticích, ale to prolítneme. To všechno je vládení.
Franklin, tady už mezi tím oni pořád hrajou a jejich manažer si píchá. Čeličky. Čumíš, jak jsme v pytli, jak nám tyčou nervy? Protože ty jsi s náma tenkrát moc nebyl, ty hajzle. Stávej, tady se zavírá. Zavolám jim taxika. Všem. Jo. Čune. Zařídím to s tou hlavou sama. Zbalte tady všechno. Já musím jít s kočárem autobusem. Jejich úchylnost spočívá i v tom, že nejenže ten svůj hit hrajou pořád dokola, ale i když nemají co na práci a jenom sedějí, tak zase poslouchají pořád ten svůj jediný hit. Že jo, jo? My jakoby postupně sledujeme, jak jim tečou nervy, jak už potřebují uprchnout z té republiky, ale zároveň věci se zkomplikujou a tím pádem major Zeman, jehož dcera, jak jsme viděli, tak taky začala podléhat. Tak naštěstí včas sebere své poslední síly, začne zasahovat a uloví skoro všechny s výjimkou jednoho, právě toho manažera a toho drogově závislého, který jako jediný unikne. A unikne díky tomu, a to je jako zajímavá věc, protože na tom začátku 70. let byly ty lovy na máničky, které říkali, stačí se nechat ostříhat a všechno bude v pořádku. Jo? Vypadejte jako ostatní. Když to tady, on vlastně podvede majora Zemana a celou socialistickou společnost, že udělá přesně tady tuhletu věc. Nechá se ostříhat, zneužije spolu se svou manželkou nebohého novorozence, jemuž položí revolver na malé bříško a tím pádem novorozenec brečí u prohlídky, u letišní kontroly a oni řeknou, běžte s ním dál, díky čemuž propašují dvě bouchačky do letadla a celý díl skončí následovně. Pořáli, takže děťátko už nebrečí. Tak jedem, jo. Čeličky si zavzušej. Yeah.
vzduchovka, když se vystřelí v letadle, tak nastává dekomprese. Tady se neděje nic, jo, vesele se vystřelí dvakrát, ale o to víc je tam zase ta vizuální symbolika toho letadla, které se skutečně otáčí, směřuje do Mnichova. A pak i celé to tragické finále, kdy na letišti čeká major Zeman spolu s šéfem STB, majorem Žitným, zdajím na mrtvolu toho pilota, kterou ze západního Německa nám zpátky vydají. A major Zeman si klade nadějně, nebo Žitnému klade nadějně otázku, jestli nám vydají i ty pachatele, že ty zločince. A Zeman je iluzion, je iluzivní člověk, je to starý člověk těch 50. let, čili on má tu naději, když to ten nový člověk, který vstupuje do té normalizace, major Žitný, ten čte tu realitu dobře a říká, tomu nevěř, Honzo, nikdy nám ho nevydají. A pak se skutečně ukáže, že z letadla vynesou jenom rakev, ale žádný pachatelé. Jo? Tenhle ten komplexní obraz, a tím už končím, protože vlastně ten major Zeman vytvoří takový tak komplexní obraz té špatné populární kultury, že už je těžké na něj nějak navazovat, rozvíjet ho. V těch 80. letech se to vlastně z té vizuální produkce televizní a filmové víceméně vytratí. A když to někde ožije, tak vlastně už to jenom cituje a recykluje ty ustálené postupy. Asi nejpříšernější film celé normalizační éry, opět Zdeněk Brynik, tak jako Romance za korunu. Tentokrát Mravenci nesou smrt z roku 1985, jo, kde máme opět jakoby obraz toho drogového doupěte, kde jsou zase ty plakáty, kde je zase ten gramofon, jo, a i ta hrdinka, když je tam prostě ten skučící a umírající narkoman, tak než jde k němu, tak aspoň ohled úplně vypne ten gramofon a ta. Máme tam opět tu rozjuchanou diskotéku a tam ty oblblé, agresivní, zase symptomaticky majitelem nebo provozovatelem diskotéky je Harry Moučka, emigrant, který se vrátil. Jo? Potom v roce 77, a to je moje poslední věc, se ty věci změní. Jak předtím tam byl ten koncept, vraťte se vy emigranti, tak najednou už tady máme v těch 80. letech tu stigmatizaci. Jak na tom začátku 70. letech bylo, nechte se jenom ostříhat, teď o nic nejde. Tak najednou vidíme, že sprostý podezřelý zůstává sprostým podezřelým, i když se nechal takhle decentně oškubat podle toho normalizačního vkusu a v tom tesilovém kvádru vypadá jako spořádaný občan. Je to pořád ten člověk, který je ztracený, protože byl ovlivněný tou hudbou. Čili ta 80. léta už vlastně v tomhle ohledu nemají co nabídnout ten obraz těch hudebníků. Když někam, tak se spíš přesouvá do žánru, jako jsou romány nebo povídkové sbírky, kde je jakoby ještě neobehraný, když to ten film ho víceméně opouští a ta hudba se přesouvá z toho on-screen, jo, kdy je tematizovaná, tak spíš jakoby off-screen, kdy to doprovází, ale stojí mimo ten příběh samotný. Já bych vám chtěl poděkovat, že jste to 2 hodiny vydrželi. Řekli mi, že v 8 nejdýl, tak tím pádem se omlouvám, žádný otázky být nemůžou, protože je právě 8. Děkuju.